Prostředek, koukat ke skoku, hlava nahoře. Hlava nahoře, koukej ke skoku. Ruce k sobě. Dotláčej, dotláčej, hlava nahoru, koukat ke skoku. Ruce k sobě, ty ruce. Kontroluj to před ruky. Olej, olej, hlava nahoru. Žlutý prostředek. Výborně, pokračuj dál. Prostředek, dobrý, dobrý. Teď to kontroluj, ten sval. Kontroluj ho. Jo, hodně. Výborně, posaďte pěkně, otoč se za druhým skokem, rovně tělo. Rovně tělo. Pokračuj. Tak, přes skok, pěk přes skok. Sválej dál, seď rovně, seď rovně. Sválej se až do rohu, podrž pravou otěž a před rohem dej pravou botu do zádu. Teď, teď, teď. Výborně, dobrý. Prostředek. Kontrola. Oprav sval, pravá olej. Ještě, ještě. Na kruh. Dobrý, dobrý. Vrch do krusu, oprav sval. Jo. Okay,